Dobrý den. Již po druhé vás vítáme u televizních obrazovek při našem cestování Švýcarskem. V první části tohoto cestopisného seriálu, jenž je dokumentem zdovolené nejen pro nás, ale i pro dalších více jak 40 účastníků zájezdu začínajícího v Kuřimi s poslední zastávkou v České republice u břehu Vltavy u impozantního mostu klenoucího se nad touto ve světě nejznámější českou řekou. Připomeňme si, že v prvním dílu jsme uvedli, že poté, co jsme překročili německo-švýcarské hranice, jsme jeli kolem Bodenského jezera, ležícího na řece Rýnu, při naší cestě do Schaffhausenu. Město samotné jsme sice viděli jen z dálky při odjezdu, z teras nad městem, a to ještě pouze z jedoucího autobusu, ale za to předtím jsme strávili první pěkné ráno na švýcarském území u nejvodnatějších vodopádů nejen na řece Rýnu, ale v Evropě vůbec, jejich stáří se odhaduje na 17 000 let. Nad vodopády se tyčí zámek Lauten, jenž byl původně hradem a později byl na zámek přestavěn. Původní hrad nad tímto vodopádem stojí přibližně 1000 let. Při cestě jsme vás také v kostce seznámili se státoprávním uspořádáním Švýcarské konfederace, ale i při průjezdu Curychem z historií města a jeho významem. Curych je městem univerzit a městem prostě školství. Jsou zde dvě vysoké školy technické a jedna univerzita přírodních věd. Pokud se týká historie, tak historické nálezy sahají do mladší doby kamenné a prehistorická osada byla vybudována zhruba 500 roků před naším letopočtem. Samozřejmě roku 58 ovládli, tak jako celé Švýcarsko, Římané a vybudovali zde opevněný tábor, který se nazývá Curychum. O Lucernu jsme vám řekli něco více, neboť dopravní zácpa na ochvatu města a znalosti řidičů z dopravního řešení provozu v Lucernu jsme vytěžili to, že jsme viděli z jedoucího autobusu více, než v dáli se rychle míjející domy. Jak se ukázalo během dalšího našeho putování, největší skvost Lucernu, Kapličkový most, jsme nakonec viděli ve dne v plné jeho kráse pouze díky této situaci,
neboť při návratu domů jsme naopak měli zpoždění a přijeli jsme do Lucernu v podvečer. Bylo to patrně symbolické, že jsme do Lungernu přijeli v pravé poledne. Zrovna zvonily zvony. Po našem příjezdu do pěkného městečka ležícího na břehu jezera, kde jsme měli pro tento několikadenní výlet zázemí s noclehem v místním hotelu Leven, jsme ještě ten týden prožili kouzelné odpoledne na vrcholu Schönbühl. Tam jsme se přepravili dvěma lanovkami. První vedla na malou náhorní plošinu nazvanou Týren. Z první lanovky byl úchvatný výhled do propasti pod ní, neboť rozteč mezi dvěma podpěrami této lanovky byla přibližně 1 km při velkém převýšení. Z kabiny lanovky byl pro nás ohromující rozhled do údolí na Lungernské jezero a městečko samé. Jak se později ukázalo, byly to skutečně impozantní pohledy, které se již vícekrát nenaskytly.